Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Teď si budeme povídat o tom, jak spočítat velikost vektorů a co to je vůbec velikost vektorů. Tak, no, pojďme na to intuitivně, ne? Nakreslím si tady nějaký vektor a bude, řekněme, definovaný body A a B, jo. Budeme mu říkat, že to je nějaký vektor U a že to je vektor AB, jo a že ho tudíž spočítáme jako B minus A. OK? Tak. A je nějak velký, že jo? Zajímalo by nás, jak je velký. Asi je pravděpodobně větší než třeba tenhle vektor. Že Tenhle vypadá jako, že je menší. Jo? Dobrá. <laughs> tak, jak, jak budeme tu, tu velikost toho vektoru počítat? No, je jako, asi, asi se shodneme na tom, že nejlepší způsob, jak, je, jako, a vůbec co to, je, co to je ta velikost vektoru, jo? tak asi se shodneme na tom, že nejlepší způsob, jako, jak zadefinovat nebo jako, co považovat za velikost vektoru, bude asi jako délka té úsečky. Jo? A když to takhle uděláme, tak to bude všechno hezky dávat smysl. Ne? Budeme moct říct, že tento vektor je menší než tento vektor, jo? a ten je menší než tento, a tak dále. Jo? A dává to smysl, že, že, že velikost toho vektoru budeme vyjadřovat jeho délkou. A Mohli bychom to možná dělat i třeba jinak, jo? ale tohle je nejlepší, nejlepší způsob. Potom, až budete na vysoké škole, tak zjistíte, že třeba vektory nemusí být pouze jenom šipky, že to můžou být i jiné objekty, že to můžou být třeba funkce, nebo že to můžou být matice. A tam potom tu velikost, už jako nebudeme tomu říkat velikost, bude se tomu říkat takzvaná norma a tam, tam se tomu bude, tam se to bude počítat jinak. Protože jako říkat, že Šipka je nějak dlouhá, že je nějak veliká, že vektor V je nějak veliký. To má smysl, když je to šipka tak, tak dobrý, tak je, to, tak je to její délka, jo. Ale pokud by to byla nějaká funkce, byla, byl by to úplně jiný objekt, tak tam už to takhle udělat nejde. Tak tam se ta velikost definuje jinak, jo. A řekne se, že za velikost toho vektoru se bude, počít, se bude považovat ně, něco jiného, nějaká jiná vlastnost, jo. Uh, tak, a to ale nechci přibíhat. Takže u vektoru jako šipek, uh, budeme považovat za velikost její délku. OK? Protože to prostě dává dobrý smysl. No. Takže otázka zní, jak změřit délku šipek, nebo šipky, že jo? A, no. Asi nejlíp, jako vzdálenost počátečního a koncového bodu, ne? A když si to tady teď konc nakreslím do nějaký soustavy souřadný, tohle bude x, tohle bude y, a bod A má složky, souřadnice AX a Y a bod B má souřadnice BX BY, že jo? tak si vzpomeneme na to, jak jsme počítali vzdálenost dvou bodů. Vzdálenost dvou bodů bylo co? Byla odmocnina z xová souřadnice minus y, teda rozdíl xových souřadnic na druhou, že jo, to znamená bx minus ax na druhou plus b y minus a y na druhou, jo? z to jsme říkali, že je vzdálenost dvou bodů, jo? Je to tak? No a to, co je na tom krásný, že jo? když já si tady napíšu, co je to vlastně ten vektor, že to je teda b minus a, a tudíž že jeho složky toho vektoru u získám tak, že budu dělat koncový bod minus počáteční bod. Jo, to znamená bx minus ax a by minus ay. Tak toto je tady xová složka toho vektoru a toto je yová složka toho vektoru. Je to tak? xovou složku dostanu tak, že odečtu xový souřadnice koncovýho minus počáteční. yovou složku vektoru dostanu tak, že odečtu y souřadnice koncovýho minus y souřadnice počátečního bodu. A co nám to tady vystupuje? Hele, to je přesně ono, ne? bx minus ax, to je ta xová složka toho vektoru. by minus ay, to je yová složka toho vektoru. To znamená, že já to tady nemusím psát takhle. Že jo? A můžu to napsat, že to je ux na druhou plus uy na druhou. Jo? A když si řeknu, když jsem si řekl, že velikost toho vektoru budu počítat jako, nebo budu brát jako délku té úsečky, to znamená jako vzdálenost těch bodů a, a, B, no tak můžu říct, že to je velikost toho vektoru. Takže úplně jednoduše, velikost vektoru spočítám jako druhý mocněný složek, posčítaný a odmocněný. Jo? A není v tom zase nic jiného, než ta Pythagorova věta. Jo? A není v tom nic jiného, než vzdálenost koncového a počátečního bodu, protože jejich rozdíly vytvoří složky těch vektorů. OK. Kdybychom byli v prostoru, tak by velikost samozřejmě vektoru byla odmocněna z ux na druhou plus y na druhou plus z na druhou. Jo, ještě by nám tam vystupovala ta třetí složka. Jo? A v rovině tam máte jenom x a y složku. Takže je to vlastně úplně, úplně jednoduchoučký, když budu mít třeba, když budu mít třeba vektor u, který bude mít složky 5 a 3, tak velikost vektoru U spočítám jako 5 na druhou je 25, plus 3 na druhou je 9 a z toho odmocněna. Tak to je kolik? Odmocněna ze 34. Jo? A jsem hotový. Easy peasy. OK? Tak jo. Přátelé, uh, velikost vektoru budeme potřebovat časem, jo? Když třeba budeme, uh, když budeme třeba co? Když budeme třeba chtít spočítat uh, Nějakou vzdálenost třeba bodu od nějakého jiného bodu. Můžeme to spočítat buď to pomocí toho, že si spočítáme vektor, nebo toho, že teda budeme počítat vzdálenost dvou bodů. A budeme dělat ještě potom jednu věc, a to je, že si budeme povídat o takzvaném jednotkovém vektoru. A tam tu velikost budeme určitě potřebovat. Jo? No tak jo. Přátelé, jednotkový vektor v příští. Míjte se hezky, těším se na vás. Čau. přátelé. A ještě takový doplněk, jo. Jsem si uvědomil vlastně, k čemu je dobré umět spočítat velikost vektoru. No, je to právě dobrý třeba pro vyhodnocování jako absolutní velikosti rychlosti, jo. Představte si, že se vám pohybuje nějaký předmět a to, co vy budete třeba počítat nebo měřit, bude jeho, ten předmět se bude někam pohybovat nějakou rychlostí V. Jo? A vy třeba budete sledovat jeho xovou složku té rychlosti a y složku té rychlosti. Jo? A zajímalo by vás, jak rychle se ten předmět pohybuje. Jo? E, no tak to právě uděláte e, to, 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 právě uděláte tak, že spočítáte velikost toho vektoru, že jo? Ten vektor V má nějakou xovou a y složku, jo? no tak když chci vědět, jak rychle se pohybuje, tak potřebuji velikost té rychlosti, že jo. Ne jenom rozepsáno do složek. Kdy se, tohle často používá? Třeba když budete počítat nějaký šikmej vrch, tak ta xová složka té rychlosti odpovídá, je v podstatě pokud zanedbáváte nějaký tření vzduchu a věci, tak ta xová složka je pořád stejná, závisí na tom, jak rychle jste to vystřelili. Zatímco ta y složka té rychlosti a, se mění. Že jo? Nejdřív to letí rychle, pak to zpomaluje. Ta y složka v každém, v každém, okamžiku se mění, protože proti tomu, proti tomu pohybu jako ve směru vzhůru Působí samozřejmě gravitační síla, že jo? takže se vám ten pohyb nahoru zpomaluje. Ta, kdybychom se podívali jenom, jenom na y-složku, to znamená, představte si, že třeba bychom to uh, promítali. Jo? Kdybychom dělali průmět do roviny y, nebo do, do y-směru, tak, uh, tak ten předmět, nebo ta střela, nebo něco, co co prostě vyhodíte, ten balonek, tak on letí nahoru, že jo? zpomaluje a pak letí dolů. Jo? A samozřejmě y rychlost, nebo rychlost ve směru osy y, se, se mění. Jo? A vy jste schopný potom spočítat, ale jaká je teda okamžitá rychlost, což je toto, že jo? Jaká je skutečná velikost té rychlosti, jo? Tak jo, tak to je třeba <těk> takový jako odbočka do fyziky. Jo? Vřele doporučuji třeba kurz Petra Dvořáka, který je na LearnTube, a kde právě šikmý, vzů, šikmý vrch vzhůru Petr řeší a přesně tam rozkládá ten pohyb na xovou a na yovou část, kde ta xová se v podstatě nemění a y se mění, protože jsme to vystřelili nahoru nějakou rychlostí, ale proti tomu působí gravitační pole. Jo? Tak jo. Přátelé díky, mějte se krásně. Čau.